ten dnešní den je taková nostalgická vzpomínka. Vzpomínám si na duben roku 2004, kdy jsme měli před prvním školením dobrovolníků a jak jsem měl strach a obavu, jestli vůbec někdo přijde, jestli v dnešní době lidi uslyší na to, že mají někde zadarmo chodit pomáhat druhým lidem do domova pro seniory a přišlo první 16 dobrovolníků. Ten program postupně rostl, uplynuly další měsíce, až se to číslo zastavilo na cifře 73. Takže celkem za těch 5 let se zapojilo 73 dobrovolníků, odchodili tady asi 6300 hodin. Pro představu dobrovolník tady stráví asi tak něco mezi hodinou až hodinu a půl, tak je to něco kolem 5000 návštěv. Tedy ročně 1000 lidí dostane návštěvu díky tomuhle dobrovolnickému programu ADRI. Dobrovolnictví je obrovským přínosem pro naše klienty z toho důvodu, že dobrovolníci docházejí za lidmi, kteří buď nemají rodinu, nebo ta rodina nedochází tak často, takže tam dobrovolník v uvozovkách supluje toho rodinného příslušníka. Největší radost mi dělá to, že dobrovolníci stále přicházejí noví a noví, že ten program se udržel a funguje, řekla bych, čím dál tím lépe. Vidím na našich klientech, na našich obyvatelích, že jsou za dobrovolníky vděční a že mají radost z jejich přítomnosti. Nemělo by to dobrovolnictví být jenom pro tu mládež, která na to vlastně ani nemá tak moc času, že právě starší lidé, kteří ještě mají tu zdravotní kondici, takže by se v tomhletom směru mohli víc angažovat a sem tam prostě těm potřebnějším trochu vynahradit to, co jim chybí. Co město a dobrovolnictví? Víte, ono to jsou opravdu dva naprosto různé světy, které nevidí to na vlastní oči, tak asi člověk si řekne, že není možné, aby ta symbioza mezi těmito světy byla. Protože na jedné straně jsou lidé, kteří potřebují pomoc, a na druhé straně jsou lidé, kteří jsou ochotní svůj čas, svoji energii věnovat někomu úplně cizímu a vůbec za to nic nechtějí. Tato aktivita je ADRE vlastní a žádná jiná organizace to dobrovolnictví tady tak nepodporuje jak ADRE, protože neznám smysluplnější činnost, než opravdu pomoct těm, kteří to potřebují. To dobrovolnictví, který dneska si tady připomínáme v domově pro seniory, je v jednom zařízení. My jsme za těch 5 let mohli podobných programů rozjet na 25 a každoročně se do toho zapojí stovky nových lidí, stovky nových dobrovolníků, ale ono o ty čísla až tak nejde, protože pokud by to ty lidi dělali tak, že by to nepřineslo to lidské setkání, to přenášení toho vzájemného dobra, tak to nemá smysl. A já jsem rád, že za tu dobu se mohl slyšet desítky příběhů dobrovolníků, že se skutečně podařilo to setkání člověka s člověkem. Podařilo setkání člověka toho, který dokáže pomoct s tím, který tu pomoc potřebuje.